Takže čau lidi, moje jméno je Tomáš a v dnešním videu vám chci představit tuto hračku Lizard od Vicky. Pustíme se na to. Já už tady mám hračku rozbalenou a v balení byla ovladačka a ještěrka. Ještěrka by měla umět běhat, měla by vystrašit třeba vaši mamku a takové různé věci, měla by i svítit a můžete najednou v jedné místnosti ovládat až 3 ještěrky, pokud budete mít 3, jelikož jejich frekvence, které se můžou dělat tady přes tohleto, se dělí na ABC, takže vlastně 3 frekvence ovládání ještěrky, takže zároveň 3. Tak, teď si zkusíme, jak ji zapnout. Takže dole máme červený tlačítko, který přepneme. Rozsvítí se nám ty oči, což je to svícení. A teďka dáme myš na Ačko, vyloženě myš. Dáme na Ačko, dáme jí to k hlavě a klikneme jedním z tlačítek. Tak, a ještěrka je spárovaná i s tím tlačítkem. Takže teďka na myši máme tyhle tři tlačítka. Tím tlačítkem vepředu předvede ještěrka, co u ní všechno. Je to jakoby tlačítko demo, což je, že když tu ještěrku chytím třeba tady, přemýšlím, jak je chytila, když jsem zavazel, takhle spíš. Tak, když to zmáčknu, tak umí běžet dopředu, umí běžet dozadu, dopředu, tak opoběhávat a podobné věci. Tak, a teďka těma tlačítkama do boku můžeme ovládat, jestli poběží dopředu nebo dozadu. Tak, to je ode mě pro dnešek všechno. Této ty ještě dávám takových 6 bodů z 10, protože mi přijde, že by mohla umět víc věcí, třeba zatáčet, nebo nějaké jako zajímavé věci, je to prostě jenom, že běhá dopředu, dozadu, anebo popoběhává tak různě tak. No, podle mě je daleko lepší si jich koupit třeba víc, třeba 2, nebo zrovnou ty 3. Aby si proti sobě děti mohly dělat závod, že je postaví vedle sebe a běží, která jim proběhne nejrychleji. Tak, 6 bodů. Mně se ta hračka celkem líbí se mi její provedení. Děkuji vám za pozornost a čau.